tych parków. Tak, właśnie mówiłaś tam wyjść. Dneska jsme ve Starém Jičíně a v duchu hradozámeckého deníku půjdeme vlastně na starý jičínský hrad. Je to takové malé parkoviště, úplně mega. Normálně jsme tu jeli, už jsme nevěřili, že tady bude, ale bylo tady. Takže jako zatím cesta dobrá. Tak stezku jsme trefili, jdeme po žluté. Tady nahoru na starojičínský hrad. Dneska mám parťaka. Je víkend. A myslím si, že tam bude pěkné, tak uvidíme. Tak. Chtěl jsem udělat tady videjko, jak to tu Beruška čte, ale dobrý. Tak je to tu popsané, kam vlastně jdeme a 300 metrů ještě nás čeká. No. Vycházíme tady z té stezky a se nám to tady otvírá před náma. Pěkně osvícené. Starojičínský kopec. Za chvíli jsme tam. Staré kamenné stavby. Prolezem to celé. Možná najdem nějaké staré mince, které odevzdáme samozřejmě v muzeu. Marketka tam studuje, nějaký takový popis, turistka, ale je tu nádherný výhled. Už tady jdeme po stezce a kolority pěkné. Takže se točíme, točíme. Učíme a jdu. Taková plošinka, marketka tam vzhledu. Zase ten výhled pěkný. Super, ty zdi z šutlu tady. Na dvoří hradu. Takové podobné jak u nás Šelemburg. Ale je to jako více nerozbité. To mohla jít slovo. Zachovalejší. Ahoj, jak je na spodním hradě? Super. To prozkoumáváme tady. To je vykrytý posezení, nevzali jsme si žádné občerstvení. Tady ta borovice taky vypadá moc pěkně. Výhled je tu famózní. Jsme na konci tady. Z druhé strany. Staré zbytky mohutných hradebních zdí. Svod blesku. Jako moc pěkné, kdo to ještě nebyl, určitě si zajďte. To je superové. Máme tady průzkumníka. Ta zacítila víno ve sklepě.
tak bez ohledu na to, jestli tam jsou myši nebo ne, prostě se jde podívat. Jsme na věži tady, jsou tu zdarma k nahlednutí daleko, ale je pěkné do okolí. Truhla, různé obrazy dobové fotografie, hala partna, pěkně tu profukuje, ať je tu sucho a rytíř. Tak Marketko, zkus promluvit s bílou paní. Tura nám začíná na Čartaku, na takovém rybníku vyhlašeném koupalištním. A půjdeme tady okolo a pak se vrátíme možná po rukou. Jdeme na to. Šlapem tady po modré, je to docela stoupak. Co říkáš? Trošku. No tak trošku teda musím odpočívat a jdeme na rozcestí. A nevypadá, že to je trošku. Lesní stezka, ale dobře ve stínu, tady koruny stromů nám dávají stín. Pěkně jdeme, kilák a půl za náma. Zatím se jde dobře. Vyšli jsme na svátku a je to vlastně tady naučná vlastivědná stezka. Ale docela taky stoupak. Po asfaltě jdeme dál. Nic moc zajímavosti, že tady? Nic. Všechno je tak mezi pole a je to tu moc pěkné. Vezmeme pole, točíme se. Už je fakt pěkné tady. Máme 4,5 kiláku. A ještě jdeme tady dál, teď jsme vyšli z lesa, jdeme pod sluníčkem a za chvilku si máme borůvečky. Luxusní odpočívadlo se super výhledem. My si dáme co? Borůvky. Ďam. Tady je taková stezka a má je taková cesta, úplně padák nahoru dolů, úzká asfaltka, auta tu jezdí také zvláštní. Tak jsme zpátky došli Čarťáků, koupání na vlastní nebezpečí. A máme tripek za sebou, 6 kilačků. Dneska bylo dobrý, hrad pěkný, všechno se nám líbilo. Se loučíme. Že? Čau.